A děti, připravte se a odcházíme. Jen tam nesem s velikým nosem. Velký povši, má velký povši. Když nemůže chodit, musíme nosit. Od města k městu nesem nevěstu. Jestli nám nic nedáte, tak vám jim necháme. Připraveni? Jo! Tak, smrt, připrav se, jo? A pěkně v klidu. Smrt, ukrutná, kyselo nám nechutná, kyselo my sníme a smrt utopíme, nejdřív odstrojíme. Tak, jdeme na to. Jdeme sundat. Prosím, je pozor. Můžete mi pomoct? A teď její kavala super. Pomáhni. No to jim to. No tak prostě pomoci. Připravit. Pozor. Zimo. Raz, dva, tři. A je. Sakra. Nejdo pro to, bude muset dojít. Věděli, že to přehrává. No, já jsem to chtěla. Potom děti, přehodili jsme, měli jsme moc síly, počkáme chvilku. Ještě jednou budem říkat, jo, vem to do ruky, ne, od tebe. Tak, Ivo nám pomůže, děti, nic se neděje, pojďte. Zimo.
smrt vynesli, nový víto přinesli. Všecko těm prachackým panenkám. Tak děti, vypadá to, že zima nám tu ještě chvilku zůstane, ale opravdu chvilku, nebojte se. No, tak, můžeme se řadit zpátky. Dobré ráno, děti. Dobré ráno. Já vás chci moc pochválit. Jak úžasně jste vynesli Moranu. Povedlo se vám to? Ano. Zasekla se v řese, ale ona určitě opluje. A co to znamená? Že je jaro. A že přijde jaro. A jak jinak můžeme to jaro ještě přivítat tady u nás ve škole? Velikonoční písničkou. Máme nějakou připravenou. Takže písničkou. A až zaspíváte, tak já si myslím, že bychom to jaro mohli přivítat i naší tradiční velikonoční výstavou, na které jste se podíleli. Takže potom s paní učitelkami se určitě přijďte na výstavu podívat. Já budu moc ráda, věřím, že se vám bude líbit. A teď si určitě to jaro zaslouží písničku, aby k nám přišlo. Tak pojďme na to. Jaro, jaro přišlo k nám, měla cestu sněženka. Písničku o jaru znám, jaro, vítej k nám. Tyhle důlí na straně, snížek už pes nebrání. Kdy je pak nevracíš, proč k hrobu, milé?